V Ludgeřovicích se konal další ročník běžeckého závodu. Máme 15. ročník závodu Ludgeřovická 15, závod, který vystartoval v roce 2010. Teďka už nám vystartovali chodci, kteří jsou na trati a čekáme za 5 minut, startuje 15-kilometrová trať a pak budou další. Od prvního roku konání oblíbenost závodu stoupá, stejně tak se zvyšuje počet přihlášených účastníků. Dostali jsme se dneska k číslům 480 běžců na hlavní trati. Letošní ročník v této oblasti trhal rekordy. No tak máme tady nový rekord, v podstatě 400 běžců v hlavní kategorii a přes 500 běžců celkem, to tady ještě v Ludgeřovicích nebylo. Ale je fakt, počasí nám vychází docela pěkně, na to, že včera pršelo, dneska už to vypadá dobře a jsem hodně rád, že dneska tahle akce už je tak masová. Trať byla předem stanovená a pečlivě vyznačená. Běžci se pohybovali na komunikaci i v krajině, čímž byla zvýšená jejich bezpečnost. Trať vede přes Ludgeřovice, Petřkovice, je to navedené do Černého lesa, kde to vede podél stezky, vlastně, jak jsou bunkry pevnostní opevnění a vrací se to postupně přes Petřkovice naspátek do Ludgeřovic. To je ta hlavní 15-kilometrová trať. Geografické rozmanitosti prověřili fyzickou zdatnost i správné rozložení sil každého účastníka. Kromě hlavní 15-kilometrové délky jste byly připraveny i tratě pro další vyznavače pohybu mnoha věkových kategorií. Každý závodník prožíval trať i celý závod jinak. Jednotliví sportovci obdrželi v cíli medaily na památku. Máme tady široké spektrum běžců, ten věk je zhruba 6 až 76 let, takže samozřejmě na té 15-kilometrové hlavní trati jsou opravdu většinou dospělí běžci, ale je tady trojka, kde odstartovalo 38 malých běžců v průměru 12 let, ale kromě toho myslíme i na ty nejmenší, takže je tady běh na 500 metrů a máme úplně pro ty malinké, máme 100-metrový běh. 480 lidí tady máme v místě, co je úplně skvělé, že v tom je spousta dětí. Na 3-kilometrové trati startuje 38 dětí v průměru 12 let, takže neskutečné, prostě, že se do toho pustili, nebojí se, jdou do toho s náma. Někteří běžci jsou zkušení borci, pro některé byl tento závod premiérou. Běželo se mi skvěle, mají to perfektně zorganizované, všude na trati tě podporujou. Sice já se svýma kilama, se svým věkem jsem dal čas, jaký jsem dal, ale jsem spokojený. Počasí nádherné, organizatoři super za mě, užil jsem si to moc. Jsou to 3 kilometry, my to s klukama trénujeme každý týden, v 17.30 každou středu tady od hřiště, kdo chce, může s náma vyběhnout. Začínali jsme ve 4, rekordy 54 lidí, co běhá, takže kdo se chce připravit na podzimní cross, který bude 9.11. každou středu v 17.30 může přijít tady a běžet s náma. Akci provázely i doprovodné aktivity pro nejmenší. V kategorii mužů se v hlavním závodě na 3. místě umístil Tomáš Kubičík, na 2. místě Vojtěch Bárta a pro vítězství si přiběhl Adam Šimaník. Čekal jsem to trošku lepší. Bylo to vcelku víc vlněné, než jsem čekal a ta terénní vložka na tom blatě to dalo zabrat dneska. No. Kdyby nepršelo, bude to lepší. No. Běžel jsem to poprvé, takže nic moc. Ta krosová vložka mi tam moc nesedla, ale jinak rychlá trasa. Jsem spokojen s časem. No, organizátoři trať krásně připravili. 15. ročník, opět nesklamali. Já jsem tu sice poprvé, ale prostě tradice se šíří mezi závodníky, že tady opravdu toto je kvalitní závod a je to otvírák mezi nějakou trailovou prostě sezónou a já jsem byl státě nadměru spokojen. V kategorii žen zvítězila Barbora Macurová před Jaroslavou Ješkovou. Jsem si to dneska strašně moc užila, bylo to super, byl to pěkný takový trailovo-silniční tempový závod a jsem velmi spokojená, protože se mi běželo krásně. Já jsem teda běžela poprvé a běželo se mi víceméně dobře, akorát v tom úseku, kde byl ten les, ta lesní část, tak tam mě to hodně klouzalo v tom kopci, ale jinak super. No, já bych chtěl hodně poděkovat samozřejmě běžeckému klubu Ludgeřovice a všem jeho členům.
protože tahle akce prostě už je dneska skutečně masová a to nasazení, když jsem viděl prostě, jak tady fakt všichni se snaží dělat všechno možné, domluvili se s našimi hasiči, domluvili jsme se samozřejmě s policií a podobně, takže dneska prostě je tady spousta pořadatelů, kteří se snaží prostě tady udělat absolutní komfort všem běžcům a já jsem tomu hodně ráda. Skutečně všem, kteří se podílejí na té organizaci, moc děkuji. Neskromně děkuju nám, děkuju lidem z běžeckého klubu, děkuju externistům, kteří nám pomáhají, protože na zajištění toho závodu je tady 43 lidí, kteří prostě věnují ten svůj volný čas těm běžcům ostatním. Děkujeme běžcům, protože bez nich by to vlastně nemělo smysl dělat a děkujeme partnerům akce, protože díky tomu to nemusí být komerční, ale můžeme to udělat jako akci, které už se bavíme, takže je to obec Ludgeřovice, je to Všeobecná zdravotní pojišťovna a je to e-shop sportovna.cz. Z Ludgeřovic, Radana Doležilová.